Dobrý večer, milí televizní diváci. Vítám vás v našem nekonečném seriálu komických dvojic Kamil a Michal. Dovolte na úvod několik informací. Každá komická dvojice se sestává z jakéhosi vnitřního rozporu. Jeden je dlouhej, druhý krátkej, jeden je tlustej, druhý tenkej. Jeden je chytrej, druhý blbej. Jasný, čitelný rozdíl. A nebo jsou rozdíly třeba ještě různý, že Kamil má tady motýl kek a já mám tady plnou kytek. No tak je to určitý výtvarný rozdíl, to je, ale já pevně věřím, že si všichni rozumíme, že ta podstata rozdílu jaksi... Jinde. Další důležitá informace. Podívejte se, každá komická dvojice je těžko od sebe oddělitelný modus. Asi si těžko představíte grotesku jenom s Hardym, že? A nebo bez Laurela. Třeba. Třeba. My vám teď ukážeme názorně, jak taková komická dvojice funguje v praxi. Dávejte pozor, já půjdu z tohoto místa tam a sledujte kolegu, jak se bude chovat. Kamila! Vidíte? Pořád chodí za mnou. Kávo! A nebo se tady, jo? Tak, milí diváci, my jsme se rozhodli, že dnes večer vám název scénky neprozradíme. Bude to takové tajemství. Máme se dva spisovatele. Scénka se jmenuje Dva spisovatele. Mělo to být tajemství. A nějak se nám to prozradilo. Omylem. Právě. Hej, pohodička, co? To je pohoda. My jsme totiž, milí diváci, vůbec nebyli spokojení, jak nám autor píše scénky, že jo? Jo. On nám pořád něco provádí, třeba mě nechal polít ledovou vodou. Nebo jsem je dělal pořád debila, jo? Tak jsme se rozhodli, že si tuto scénku napíšeme sami. Tak. Jsme si tady napsali krásnou písečnou pláž, u moře jsme si napsali teplé moře, že? A bydlíme v 8-hvězdičkovém hotelu, jo? To je pohodička, co? To je pohoda. Hele, Michale, já jsem si tam do té naší scénky připsal ještě něco. Hej, pohodička, co? To je pohoda, no. Kamile, já jsem si tam taky ještě něco připsal. To je pohodička, co? No, to je pohoda. Já jsem si ale do té scénky připsal ještě něco. Kamila, a já jsem si tam taky ještě něco připsal. To je pohodička, co? No, to je pohoda. Je Michale. Habana! Paťka, si mlíko. No, pohodička, co? Jenomže, milí diváci, já jsem si tam připsal ještě něco. To je pohodička, co? To je pohoda. Dobře, milí diváci, já jsem si tam připsal ještě něco. To je pohodička, co? No, to je pohoda. Kamila. Já už asi půjdu na hotel, víš, protože já jsem se asi trošku... Přežral, víš. Vy jsme nic nejedli. No, právě. Tak já už půjdu, víš. Právě.
No škoda, tady byla taková pohodička. Jiní diváci, já jsem se ho potřeboval zbavit, poněvadž já jsem si tam ještě něco připsal. Je pohodička, co? Já se omlouvám, ale já jsem se asi... Potravit, ty kávo. Pardon. Já musím jít zdar, kávo. Ahoj. Dobrý den. To je konec, jo?